A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lenka Krobotová. Lenka Krobotová je všestranná herečka, hrající na všech frontách, kde herec rád může, v divadle, ve filmu, v televizi, ještě někde? No to snad stačí, ne? To stačí, no. Ale teď hodně taky v téhle televizi, v tom Kuřeti, že jo? No, taky jsem tam, ano. Kuřeti, tam hrajete nějakou takovou od rány, paní, trošku, ne? No to oni furt říkají, mi to úplně nepřijde, že je od rány, no. Ne. Já se teda snažím jí trošku jako zjemnit, tak myslím, to daří. Jo. Ale no výčepní je ona, nebo co? Ona je hospodská. No, tak to nemůže být úplně jemná. No, to nemůže. Jako je fakt, že tam je kus mě a já nejsem taky úplně jemná. Ne. To by asi můj manžel potvrdil. Ne, tak záleží. Tak neměla jste říct, aby můj manžel potvrdil, kdyby žil? On žije. Já vím, že jo. Já vím, že mimo jiné, no, váš manžel je muzikant, že jo? Ano. A on dělá psychedelický rock, ne? No, on tomu tak říká. A... No, to je dobrý. To dělá vždycky pár lidí a vyznačuje se to tím, že oni jsou teda úplně spokojení. Já nevím, jestli je to jeho případ. No, a ostatní on... jsou z toho vždycky trošku úžaslí, ty ostatní. No, on je spokojený, protože on to dělá hodně jako po svým. No. Já tomu říkám poslouchatelná alternativa. Poslouchatelná alternativa. A vlastně myslím, že se mu asi daří si to dělat po svým, protože se pochlubím dostal, nebo vyhráli cenu. Hmm. Cenu hudebních kritiků teďka za poslední album. Jo. Takže... No, byste taky vyhrála cenu, máte lva, že jo? No, to bylo překvapení, no. No, takže byste taková vítězná dvojice. No, tak neříkáme si tak, ale potěšilo nás to. Potěšilo, tak bude, no tak vidíte, každý ocenění v Česku jak si potěší, protože tady člověk vždycky žasne, že ho vůbec někdo ocení. To je pravda, no, ale mě potěšilo už to, se přiznám, že vy jste tady měl kolegyni Táňu Vilhelmovou. Ano. A to bylo zábavné pro mě v tom, když jsem to viděla, že tady byla ukázka právě z díry u Hanušovic. Ano. Za který jsem dostala teda cenu. A tam v té ukázce jsem byla hlavně já. No to my tady děláme takhle. Tak to mě potěšilo. My testujeme lidi, jestli jsou pozorní a jestli si všimnou, že jsme něco prohodili. Mimo jiné to dělal pan otec, že jo? Ano. No to bychom taky asi měli říct, že i pan otec je herec, že jo? A jaký to je takhle třeba s tatínkem, když vy jste i v jednom divadle, on teda byl takovej, že jo, odtažitej. On moc tak působí, tam... ale není zase tak odtažitej. Ne, ale myslím v tom, abyste se tam tak neřítila do divadla. No, to určitě. My jsme jako hodně zvažovali, jestli to je dobrý krok. Jo. Ale já jsem tenkrát dostala takovou podporu kolegů, kteří mě po... V ansámblu. No, protože já jsem tam nejdřív dělala jako... První věc na hostování, takzvaně, to byli bratři Karamazovi, kteří se potom úspěšně vlastně i sfilmovali. Ano, ano, to dělal Zelenka, že jo? Tak, ano, pan Petr Zelenka to režíroval a když, a to bylo potom, a když jsme teda to když jsme to zkoušeli v Davidském divadle na začátku, tak já jsem samozřejmě byla strašně nervózní a říkala jsem si, že to je vlastně drzost tam být vedle kolegů, jako je pan Trojan a tak, ale brala jsem to jako, že buď a nebo. Hmm. A když ta hra vlastně měla úspěch, tak se právě tak jako se čekalo, co bude dál se mnou. Jestli vás tam nechají teda. No, protože režíroval pan Lukáš Hlavica, který mě znal z Damu. Vlastně táta právě byl takový odtažitej, jak říkáte, a oni ostatní mu řekli, ať mi dá teda šanci ještě, ano. Což byl potom... No tak ono je to citlivá věc, no a ono vůbec se potkat na divadle jako rodinný příslušníci, myslím otec a dcera, tak já s tím mám určitou zkušenost taky, ano. Ale my jsme se stali rodinnýma příslušníkama až potom, co jsme se potkali na jevišti vlastně. Ale to je u nás vlastně podobně, protože jako já si myslím, že tím, že tam jsem, tak se s tátou vlastně vůbec jako vídám, protože ona tak vytížený, že... No to je pravda, no, takže bys to viděla mý. A teď se teda stal druhý extrém, že za těch skoro 15 let, co spolu, jako spolu tvoříme, tak já ho víc vnímám jako kolegu, než jako tátu někdy. No. A je to pro něj ku prospěchu, nebo? To se musíte jeho zeptat. No ne, ale tak z vašeho pocitu? Já si myslím, že jsme se tak jako víc poznali a zblížili vlastně jako otec a dcera. Jo, a jste teda ještě spokojenější? Jo, tak jsme v pohodě, no. Já teďko jsem hrozný zastánce toho, že k otcu má být nebetyčná úcta. Tak já k němu mám úctu, ale... Nevím, jestli dostatečnou. No, já tomu říkám... Taková zdravá úcta možná. Ale, jo, jo, jako že se nerozbřednete, jo. No ne, tak už se nenechám všechno líbit teďka. No jak mu říkáte? Tati. Proč tak hrubě?
Tak Mirku mi přijde takový drzej. Já myslel tatínku. Po tatíčku. Ale možná, no tatínku taky, no, ale někdy, ale to je takový spíš v humoru. Jak to? Jo. No, protože ostatní se nám smějou, ale někdy teda, ale výborný byl kolega Pavel Šimčík, který jednou na zájezdě, když jsme sledovali zároveň představením nějaký zápas hokejovej, typu na Gáno, já to tak moc nerozlišuju, já fandím, když o něco jde prostě, tak... Jo, když vám řeknu, abyste fandila, jak se o to no, pustíte. No. A on to nějak vtipně okomentoval, nějaký zákrok tam hokejisty. Ano. A Pavel Šimčík řekl, je, slyšeli jste, co řekl Lenky táta? A od té doby se prostě v divadle mu kolegové říkají Lenky táta. Lenky táta. Což mi přišlo povědět. Ale možná bych ještě mohla říct, že pro mě bylo nejhorší vlastně paradoxně, ani ne tak s ním zkoušet jako s režisérem, když to bylo taky jako napínavý, ale když jsme začali zkoušet poprvé spolu jako herci na jevišti, no. A to byly právě Příběhy oběženého šílenství, který u nás jako první svoje divadlo dělal tenkrát Petr Zelenka. A on mě obsadil do role jeho potenciální milenky. A to jsem myslela, že umřu. Protože to jako balit vlastního otce bylo fakt jako blbý. A vy, když jako si můžete zahrát podle svého gusta, tak je to co? No já teďka bych si hrozně chtěla zahrát něco. Já jsem si tak jako takzvaně, jak se říká, ulítla na takovým tom severském seriálu Most. Mm-hmm. Tak to by se mi líbilo něco takového si zahrát. Jako je hrála ta hlavní komisařka. Jo. Že ona byla taková lehce autistická. To by vás bavilo? No, ale já si to vlastně částečně zkouším na jedné hře, kterou hraju Rubínu. Jo. Se jmenuje Zvrhlá Margaret. Mm-hmm. A jak název napovídá, je tam nějaká zvrhlost, no. Jo. Ale zároveň tam souvisí s tím ten autismus lehkej, to jsem teďko odbočila. A to vás nějak vůbec baví, ten autismus, jako teda? Ne, to u nás hraje Simona Babčáková ve hře Kakadu, jako přímo autistku, ale jakože hlavně ten žánr jako kriminální by mě zajímal. No tam... tak, ale to teď se hodně všude na to kouká, všude se to točí hodně. No ale oni to umí dokonale, ty se no tak ten Most je slavný, to je neúspěšný. Já kvůli tomu třeba jsem vyhazovala manžela z pokoje a tak. Jo, takhle? No, protože to bylo hrozně napínavý a já jsem každý detail hltala a... A vy můžete říct, jako manželovi vypadni takhle? Já mu řeknu, teď neruš. Třeba. Aha. A on řekne, já tady nemusím taky vůbec bejt, jo? Jo, jo. A jde jako z pokoje, anebo i z bytu? Ne, jde do svého pokoje, tam si brnká třeba. Tam si brnká. A za jednou se vrátí? No, až mu to dovolím. Jo, vy to máte dobrý doma. Jo. A vy máte dvě děti, ne? No, máme dva chlapečky. A ty jsou kde, když vy se koukáte na seriál? To spějí, to je pozdě v noci. Aha, děti spějí, on si brnká vedle a vy si dáváte předlohu, co byste chtěla hrát. No, někdy jo. Aha, no a s manželem společně jako nevystupujete, nebo o tom jste neuvažovala? No, on si nemyslí, že jsem zpěvačka. Nemyslí. Což si myslí správně, že nejsem zpěvačka. Ne, ne. No. Ne, jestli jste o tom nemluvili spolu, nebo tak. Tak já jsem mu třeba, je pravda, že jsem mu hrála v klipu. No, už to leze pomalu z vás. No. Ale to bylo tak jako spíš omylem, že využíval toho, že jsem byla těhotná. S ním teda, v tu dobu. Že se mu hodilo to břicho a že jsem tam jako hodně jedla. Jestli on to nedělal kvůli tomu klipu vůbec. No, u něj je všechno možný, no. Je to možný, jo. Ale to vy o něm hezky mluvíte. Jo, myslím. Když říkáte, že u něj je všechno možný, to je hezký. Takže se to líbí, že u něj je všechno možný. Jo, to vám imponuje? Ano. No ale tak někdy ty ženy mají takovou představu, že odsuť pocuť a pak už si můžeš dělat, co chceš, ale... Vám teda stačí, když vás nevyrušuje při koukání na seriál. No to úplně ne. A prosím vás, čím vás ruší, když se sedne vedle třeba? Ne, on tam schválně třeba demonstruje, že není nádobí v myčce a tím rachtá. Jak demonstruje? Jako? No tak, protože já bych to udělala potom, že jo, až dokoukám ten seriál. No ale jak to demonstruje? Jako, že no, přijde a má talíř na hlavě, nebo co? On přijde, teď já to mám rozkoukaný a on začne schválně dávat nádobí do myčky a to mě samozřejmě... Ježiš, on chce mít nádobí a vy mu i to zakážete? Jako? No ne, no tak řeknu, já to udělám potom a teď chodí pryč prostě, no. Ježíš Maria. A četla jste si někdy o krutovládě a podobných věcí? Ne, tak já to pak zase zjemním potom. Jo. No. Mohla byste mě to trošku nastínit, tak? No, že třeba... Kocoure v rekce. Ne. A jak máš bonbona? A byste ho poznala u divadla? Ne, my jsme se poznali díky tomu, že jsem šla poprvé v životě sama do hospody. Vy jste šla sama poprvé v životě a vrátila jste se s partnerem? Ne, to bylo trošku komplikovanější, ale v podstatě jsme se začali bavit díky tomu, že jsem tam byla sama.
Protože kdybych tam byla s těmi kamarádkami, které mi to odřekly, tak bych se asi bavila s nima a nedošlo mi. Jo. Takže to byla taková šťastná schoda náhoda. A v hospodě jste se takhle poznali? Ne, on tam hrál, on tam vystupoval. Měl tam solo vystoupení a pak, když se připravovala další kapela, tak já jsem slyšela za mnou, jak nadává strašně sprostě na zvuk a tak. Jo. A otočila jsem se na ní, nevím proč, a řekla jsem mu, že to bylo hezký, ať se nerozčiluje. Jo. A co on? Já jsem myslela, že řekne, no, dobrý, a půjde pryč, a on si ke mně sednul a začali bavit. Když vy jste zvědavý, to je... Ne, já jsem si teď uvědomil... Ale já jsem vlastně ukecená zase tak. Ne, já jsem si teď uvědomil, kolikrát jak takhle nadávala, taky se nějaká otočila, říká, to bylo dobrý, a já byl bez řekého díky a dnes... No, ano, a já jsem právě myslela, že tohle přesně udělá. Teď mi došlo, co jsem za kreténa. Ale opravdu, no to tam, ne, buďte klid, bylo to dobrý, a já, no tak díky, no. A to jsem se měl zvednout a mašírovat ke stolu, že? No, tak mohl jste mít pár zážitků navíc, ale to zase jste teďka v klidu, jako. Jo. To je hezky, jak jste to nazvala, pár zážitků navíc, je hezky. A váš manžel, to je váš první zážitek? Vypadám na to. Ne, já se ptám. Ne, kde pak? Ne, kde pak, jo. Tak já jenom tak, když jste to tak hezky nazvala, a to je hezky to taky říkat. Čeče, mám hezký zážitek ze včerejška, no. Vy tam takový mladý holky, tak jsme si zažili, užili, zažili. Už jsem měla předtím pár zážitků. No a když jste taková, ale teďko frekventovaná herečka, prosím vás, tak máte nějaký pořadí toho, co zas naopak už nechcete dělat? No to ne, já vlastně to nějak se snažím přijímat, jak to přichází a v podstatě vždycky, já myslím, taková fráze, se jako to beru jako zkušenost, no, tak jako... Jo, to ale, mám rád já tuhle no, větu. No, jasně, no, ale ne... Včera mě porazilo auto, zajímavá zkušenost. Ne, ale jako já mám asi štěstí v tom, že mám docela pestrou paletu. Jo, že to... Jako, že každá role fakt je docela odlišná i v divadle, i na filmu, třeba v televizi. Takže si nemůžu stěžovat, no. Já si třeba myslím, že to je jedna z chyb, kterou herci dělají. Že přijímají všechno, ale já nepřijímám všechno. No tak, jak to přichází, jak říkají, no. No tak, co si budeme povídat, zase jako je to tady malý rybník a ty práce není zase tolik a já se práce vážím, ne? Ne, to jo, to chápu, to chápu, ale sebe si musíte vážit taky. To je pravda a to se učím. V tom bych vám mohl píchnout. Ne, ale herec si musí umět sebe vážit. Jako třeba ty seriály jsou v tomhle určitě jako těžký v rámci nějaký pohotovosti, ale jako pro mě to je teďko velká škola, protože takhle jako seriál na trošku delší trať, jako teďkon dělám, tak to jsem ještě nedělala. Dělal jsem předtím jiný seriál kratší, který se zkoušel, bylo na to víc času. Takže tohle je jako by v tomhle ohledu jiná škola, ale ono, když chcete, tak vám to hrozně dává, že jo? Pardon, a do kolika let se chcete školit? Celý život, ne? Jo? No někdy by měl člověk toho nechat už pak. No tak jo. Aby si užil prázdniny, ne? No, to je pravda. Lenka Krobotová.